Dnes vám chci ukázat úplně největší kouzlo našich silnic. A to je to, že se vždycky na konci setkáte. Ať už je stavíte jakkoliv. Znáte určitě autodráhy a podobné věci. Chcete si postavit nějaký tvar a zjistíte, že vám chybí nějaká určitá zatáčka, abyste se na konci potkali. A bez ní to prostě nejde. To se vám u nás nestane. Ať už budete stavět jakkoliv, použijete jaké chcete křižovatky, zatáčky, kolik chcete, na kterou stranu, vždycky, opravdu vždycky se na konci prostě potkáte. Tak se nepotkáte. Tady se potkáte. A nepotřebujete na to hlavně žádné speciální zatáčky, protože jsou všechny stejný. Takže máte o jeden problém míň a můžete pokračovat. A jedno, jestli tam dáte křižovatku, rovinku, zatáčku, prostě vždycky víte, že na konci to vyjde. Nesmíte tam dát konec silnice, ten už se nikam nepropojí. Tak ještě chvíli koukejte, já vám teď ukážu, jak to parádně můžete napojit zpátky. Stačí vám ten zmíněný výjezd a můžete použít tenhle nebo ten na druhou stranu. To One Piece Peggy. Ten druhý. Může to vypadat buď takhle, budete pokračovat s jednou zatáčkou, anebo to můžete udělat takhle a budete pokračovat s tou další zatáčkou. Ale vždycky, úplně vždycky se na konci potkáte.